Dobré odpoledne. Dámy a pánové, milí přátelé, vítám vás tady v divadle ABC. Sešli jsme se tady proto, abychom kromě jiného vyhlásili cenu Senior roku. Budeme tady vyhlašovat vítěze v několika kategoriích, budeme tady udělovat řadu čestných uznání. A to všechno bychom měli stihnout během 45 minut, protože od 16 hodin jsme pro vás připravili, ono se to zdá jako malý dárek, ale on je to docela velký dárek, Simona Stašová věnuje tomu dnešnímu odpoledni krásnou divadelní hru. Já se jmenuji Jan Pokorný, jsem z Českého rozhlasu a mám tu čest už po druhé se tady s vámi setkat při předávání těchto velice příjemných a zajímavých cen. Jejich smyslem je říct všem ostatním, že v České republice jsou senioři, což není nic nového, ale že jsou tady senioři tvořiví, aktivní a že je dobré se o tomhle dozvědět, nejenom tady v rámci divadla ABC, ale i po celé republice. Já jsem vlastně živoucím důkazem toho, že jsou senioři aktivní. Teď mluvím o své mamince, které je kolik? 78 let. A já jsem na půle přijel, bydlí v takové vesnici, Cerhovice se to jmenuje, mezi Žebrákem a Plzní. A na zahradě jejího domku bylo auto. A já jsem si říkal, kdo se mohl přijet, teď je 7 ráno. Si říkal, snad tady není nějaký chlap, že? Maminka je vdova. Tak jsem tam přišel a říkám, mami, co je to za auto? No víš, on tady byl za mnou můj bývalý žák, říká maminka, bývalá učitelka. Vašek Albl, on prodává auta. Já jsem říkal, on tady nechal svoje auto? Ne, on mi říkal, víte, paní učitelko, vy se tady tak ploužíte jako po těch Cerhovicích, jako proč vám Honza, tím myslel, mě nekoupí auto. Já jsem říkal, co jsi mu řekla, no že mu zavoláš. Tak jsem mu zavolal, on mě nadiktoval číslo účtu a maminka má auto. Já bych poprosil ředitelku Boženu Jirku a herečku Simonu Stašovou. Prosím, obě dámy o pár slov. Začne kdo? Klidně já. Já mám... Je to hostitel, tak kdy jste mamince naposledy koupila auto? To je krásný, ne, já jezdím máminým autem, máma vždycky si koupí auto a řekne, nechceš ho tohleto, takže já vlastně jezdím tím, co ona už dojíždí. A je to bezvadný, protože nikdo mi to nezávidí, je to poškrábaný, je to bezvadný a nikdo na to nešáhne, to je nádherný. Ale vy máte, jak jste říkal, že máte starou maminku 76? 78, prosím vás. To je nádherný, to by vaše maminka musela mojí mamince skočit pro pivo, protože moje maminka má 87 a můj táta má 90. Měl 90. Já nevím, jestli si nepamatujete, když tady před 5 lety Honza Pokorný vyprávěl o svojí babičce, která nezvedala ten telefon, tak potom volal maminku, mami, ty nevíš, co je s tvojí mámou, no to nevím, ona se pak ozvala, byla na štaflích a věšela záclony. A já jsem se ho teď zeptala, co ta babička, jak je na tom. A víte, co mi napsal v e-mailu? Dožila se úžasných 103 let. To jsem mnou všechno. Je krásný, můj táta, když měl teďko 90. 1. července, tak mě pogratuloval k tomu, že já ve svých 63 letech mu můžu gratulovat k jeho 90. To je nádherný. Takže my jsme doma už 3 důchodci, protože já jsem už taky důchodce. Sice samozřejmě, že pracuju pořád, což se ale... tatínek už ne, to je pravda, tatínek už ne, ale je to pořád, jako by se dalo říct, on má tu hlavu pořád v pořádku. A jsem strašně šťastná, musím vám říct, že jsem skutečně někam tam nahoru vděčná, že ty dva rodiče ještě pořád mám, protože pořád se ještě cítím jako dítě. To je prostě něco neuvěřitelného, že prostě důchodce v 63 se pořád může cítit jako dítě. A pořád, no já tomu rozumím, já jsem prostě, v tomhle tom se cítím být vyvolená.
vysloveně vyvolena a děkuju a vlastně vracím. Možná, že i tohleto představení je možná i taky poděkování tam někam nahoru, protože věřím tomu, že nás něco přesahuje. Ať už věříme každý čemukoliv, jestli tomu říkáme Pán Bůh, příroda, nebo já nevím, láska, cokoliv, tak něco nás přesahuje. Takže vám řeknu, že když po něčem strašně toužím, ale něco pro to udělám a něco vrátím někam nebo dopředu něco udělám tak, aby se něco stalo, tak ono se to stane. Aspoň mně se to tak děje v tom životě. Takže děkuju, děkuju a vám přeju hodně zdravíčka, abyste byli tak plný síle, jako je ta moje máma a můj táta. To vám teda ze srdce přeju. A bavte se dobře, je to pro vás, je to roztomilá hra, Neil Simon, který se dožil 94 let a je to asi, já bych řekla, 3 neděle, co odešel nahoru, ale 94 je nádherný, takže Neilu Simonovi taky děkujeme. Jednu věc jenom ode mě, moc vás tady všechny vítám, jsem moc ráda. Je to setkání vždycky, který mě opravdu nabíjí obrovskou energii. Fakt, opravdu, věřte mi, těším se na to. Nebrečte vy, kteří neuslyšíte to, že máte přijít nahoru pro cenu, protože to je tak těžký vybírání, všichni byste si to zasloužili, nejde to. Takže zase to ocenění bude jenom pro někoho a vy v ostatní příště. Tak hezký, hezký podvečer a začneme, nebo odpoledne ještě. A začneme předávat, Honzo, že? Začneme předávat. Já děkuju jak Boženě Jirku, tak Simoně Stašové. Oni by všichni říkali, hele, máme toho strašně moc a je na to jenom 45 minut, tak žádné dlouhé řeči, jo. Ale tak to jsou šéfky, jo. Takže já bych teď poprosil, že bychom udělali stále přítmí a v rámci toho prvního ocenění, tedy uvedení osobnosti do Zlaté síně Sensenu, si pustíme krátké video. Já nedělám věci proto, aby byly krásné. Já dělám věci proto, aby měli smysl a aby fungovali tak, jak mají a aby se v nich lidi cítili příjemně. Ta spokojenost ta tam není, protože vždycky víte, že se to mohla udělat lepší a vždycky víte, že kdybyste do toho byla vrazila ještě pár dalších hodin a pár dalších nocí, takže možná ještě některé detaily se daly vyřešit. Já nemám potíž bojovat s neúspěchem. Jako když mi prohrajem soutěž, tak já jdu koupit flašku šampaňského a oslavíme to. Inspiraci tu člověk bere ze všeho. To je, myslím, něco, co se člověk v životě naučí, se dívat na věci a inspirovat se automaticky čímkoliv. Já mám to štěstí, že zaměstnání, které já mám, tak neustále znamená, že se musíte stýkat s novými lidmi, řešit nové problémy a jste obklopena lidmi, kteří jsou na svém začátku svého života. Takže člověk tu energii jako sbírá jako včelička od těch ostatních, zrovna tak jako od sebe samého. Já jsem se nenarodila jako energická osoba, ale já dělám věci ráda a já ráda cvičím. Prostě nepřemýšlím, jestli když se zvednu, takže to je 10 kroků ke druhému stolu. Mě to dělá radost opravdu se trošku pohybovat. Můj tatínek měl jednu úžasnou vlastnost, že on se dovedl v kritických situacích zasmát a vždycky říkal, když se usměješ, tak všecko je hnedka jednodušší řešit. Mamince vždycky říkal, mamičko, proč se drásáš? Tak já mám od každého něco, já se taky drásám někdy. Pak si uvědomil, co ten tatínek říkal a tak se docela ráda zasmíjel.
Moje maminka vždycky poněvadž měla strach, že nás rozmazlí. Tak když jsme měli jedničku ve škole nebo jakýkoliv malý úspěch, tak ona řekla, no a co? A vždycky řekla, to je tvoje povinnost, protože když máš mozek, že jsi schopná se to naučit, tak máš vždycky udělat toho trochu víc. Na začátku života člověk jako kritizuje všecko a každého, včetně sebe samého. A pak najednou, když si uvědomí, co to je za práci, co to je za energii, jako žít jenom, tak pak už má k těm ostatním taky jiný vztah. Člověk se na věci dívá s větším odstupem a většinu těch věcí neprožívá poprvé, ale po druhý nebo po třetí. A ono vždycky tím, jak se věci opakují, tak člověk už ví, že se to může zopakovat, že to není třeba naposledy. Moje maminka říkala, že když se dožila, ona se dožila 93 let, a když se dožila, já nevím, v kterém okamžiku přesně to řekla, ale toho posledního období životního, takže byla víc spokojená, nežli na začátku života. To je taková otázka stáří, že ta tolerance, hlavně ta tolerance, myslím, přijde s věkem. Já mám vždycky největší strach z toho, abych někomu neublížila, a to je od malička, takže myslím si, že nejdůležitější je, abych, když mám tu možnost žít, tak abych nezabránila žít těm ostatním taky. Milí přátelé, to byl úvod uvedení do Síně slávy. Já bych poprosil předsedkyni správní rady nadace Charty 77, jestli tady je Jiřinu Žiklovou, dobrý den. A člena správní rady pana profesora Martina Bojara. Paní ředitelka Božena Jirků zůstává. No a přátelé, slavnostní chvíle, slavnostního setkání tady v divadle ABC do slavnostní síně slávy Samsonu bude uvedena architektka Eva Jiřičná. Slavnostních odpoledních nebo večerech má hlavní režijní slovo pan fotograf. Takže my vás musíme srovnat teď do fotogenické řady, paní profesorko. Tak. Jak se máte? Dobře. Já bych jenom chtěla říct, že, jak jsem to tak trošku řekla, já mám pocit, že si to vůbec nezasloužím. Všichni, co tady sedíte, si to jistě zasloužíte daleko víc než já. Takže já bych chtěla se o všechny ty kytky a o všechny tu cenu se všem s vámi rozdělit, protože to, že mě pán Bůh dal, že jsem tady ve svých 79 letech, jak to řeknu správně česky, tak to není žádná moje zásluha. A to, že jsem dělala celý život, to, co jsem dělala ráda, to taky není moje zásluha. Takže já mám obrovské štěstí a snažím se o něj podílet se všema, s kým můžu. Takže opravdu nemám pocit, že to zasloužím, ale přesto upřímně a ze srdce děkuju. Děkuji, pane profesore.
Vy možná nemáte pocit, že si to zasloužíte, my máme jistotu, že si to zasloužíte. A i když byste se ráda utrpěti odozděla, já bych vás poprosil, nechte si jí, aspoň dneska, jo? Paní profesorka Eva Jiřičná, která v tuto chvíli už je svým slávy jsem se mluvil. Děkuji také paní Šiklové, děkuji panu Bojerovi. Zůstává Božena Jirku, vy si jdete sednout a budete sledovat další část programu. Pojďme tedy předávat teď ocenění v kategorii jednotlivců a zvláštní cenu poroty. Božena Jirku zůstává. Já bych poprosil, aby sem na pódium přišli Milada Kučerová za generálního sponzora ceny Senior roku z nadačního fondu Avast a předsedkyně poroty této ceny Alexandra Ašermanová. Dobrý den, dámy. Poprosím vás o pár slov na začátek. Chcete? Tak, vážené dámy a pánové, dovolte, abych vás opět pozdravila, abych jménem poroty pogratulovala všem oceněným a především vám všem poděkovala za to, že vlastně veškeré všestranné aktivity vlastně pomáhají náš projekt Senzační senior rozvíjet a vlastně je tím pádem i hodný následování. Víte, moderní medicína dneska neuznává jenom délku života člověka, ale zaměřuje se především na jeho kvalitu, na jeho naplnění. Naplnění pěknými zážitky, zdravým životním stylem a především pomoci druhým. A to vy děláte vrchovatě. Tak vám moc děkujeme a do dalšího období hodně sil a zdraví. Děkujeme, paní předsedkyně. A já teď budu číst jména lidí, kteří dostanou čestná ocenění a poprosím vás všichni sem na pódium, tady vytvoříme další, tuším, že 14 členů fotogenickou skupinku, vyfotíme se, dostanete ocenění, ke každému tomu ocenění, abychom podpořili trochu malou českou závist, patří šek v hodnotě 5000 korun, takže můžete začít chodit, dámy a přátelé, pánové, milí přátelé. Čestná uznání v kategorii jednotlivců získávají Jiří Eichner, pane Eichnere, pojďte na pódium, Věra Javůrková, Miroslav Bojanovský, Alena Panáková, Marie Straková, Helena Kvapilová, Helena Klečková, Hana Papežová, Jitka Červenáková, Antonín Procházka, Věra Harerová, Karel Sýkora, Damian Prelovšek, Věra Popelková. Tak, věřím, že jsem na nikoho nezapomněl. Já jsem se na to ptal, když se pozveme držitele čestných ocenění hromadně, tak jak potom poznáme, kdo je kdo? No, aby třeba Marie Straková neodešla s čestným uznáním pro Miroslava Bojanovského. Dobře, napokyn paní ředitelky Boženy Jirku, vás poprosím, abyste se seřadili podle toho, jak jsem vás četl. Takže, Jiří Eichner, vy jste tady dobře, teda všichni jste tady dobře, ale... Vy byste mohl stát vedle pana Eichnera, musel byste být Věra Javůrková, což evidentně nejste. Věra Javůrková, Miroslav Bojanovský, Alenka Panáková, Marie Straková, dobře, Helena Kvapilová, klidně tleskejte dál, když tady máte své fankluby, to je v pořádku. Helena Klečková, Hana Papežová, tady je v závorce, že nepřijede, Jitka Červenáková, Antonín Procházka, Věra Harerová, Karel Sýkora, to je jeho syn, ano, pan Sýkora mladší, to jsem pochopil. My to nakonec dáme dohromady, já nevím, jestli stihneme to divadlo. Damian Prelovšek,
převezme paní Jana Chaloupková, Věra Popelková. A to je všechno. Blahopřejeme. Tak se nám to možná na to nespodaří. Jste sedí lékař, takže kdybyste padal, tak Martin Bojar vás zachrání. To je velice povzbudivé konstatování pana fotografa, něco tam je. To byla čestná uznání a před námi je ocenění za třetí, druhé a první místo. Třetí místo s finanční odměnou 20 000 korun obsadila Alexandra Zajíčková. Celoživotně se angažuje v prospěch seniorů, zdravotně handicapovaných a dalších sociálně znevýhodněných skupin. Nyní jako vedoucí píseckého Senior Pointu zabezpečuje pro seniory volnočasové vzdělávací aktivity i osvětovou a poradenskou činnost. Blahopřejeme paní Alexandře Zajíčkové. A aby vám pomoct. Já vás vyhlížel z té druhé strany. Omluvte mou nevychovanost. Třetí místo pro paní Alexandru Zajíčkovou. Zdravíme do Písku, říká Boženka Jirku, paní starostku. Dobře. A pojďme vyhlásit druhé místo, to je z finanční odměnou 30 000. Zdeněk Svoboda, spoluzakladatel nadačního fondu Lepší senior, aktivně navštěvuje seniory v zařízeních po celé republice a přednáší na různá témata, jako je kladný přístup k životu, prokrastinace, dlouhověkost a tak dále. Jen loni uskutečnil 70 přednášek. To je úžasné a úctyhodné. Prosíme pana Zdeňka Svobodu. Koukám, že dneska už může být seniorem každý mladý kluk. Blahopřejeme srdečně Zdeňkovi Svobodovi. Opět vás poprosím o pedagogickou skupinku. A vyhlašujeme první místo s finanční odměnou 40 000 korun pro Blanku Tušerovou, vedoucí klubu seniorů Brno-Líšeň. Paní Tušerová svou neúnavnou prací, skvělými nápady a empatií přilákala už 150 nových členů klubu, který se stává velmi zajímavým a atraktivním organizátorem volnočasových aktivit. S paní Blankou není možné zahálet nebo být sám, stará se o členy klubu i v nemoci. Blanka Tušerová. Práci, když je mě už 81 let, tak chtěla jsem skončit. Jen pokračujte. Tak, já bych to v tuto chvíli... Tak, máte všichni, ano, zvláštní se na poroty, máte všichni, co předat, květina je diplomie, máme to, ano? Já mám domluveno, že by přišla paní Eva Jiřičná a pomohla nám s tímhle předáním. Takže až vy řeknete, jaká to je cena, tak to je přesně to, jaká je paní Eva. A co tady říkala všem seniorům? Jasně, už jde. Paní Eva Jiřičná ze své síně slávy jde zpátky na pódium divadla ABC. Že jo, to je hezký. Jako architektka nevíte, proč tady mají takhle šikný teda?
Já taky nevím. To až začne Simona hrát, tak se jí zeptáme. O přestávce. Tak. Všechno je připraveno, takže my chceme udělit zvláštní cenu poroty v kategorii inspirativní žena, nebo tak jsme nazvali. Tak jsme nazvali tuto cenu poroty inspirativní žena. Paní Haně Rabenhauptové z Prachatic. Pojďte do záhle reflektorů, inspirativní ženo. Cena se loni jmenovala Neřízená střela. To dostala Vilma Svobodová z Lomu. A Haničku jsme... Hanka není senior, ale to je člověk, který mě vlastně postrčil k Sensenu. A k tomu projektu Senzační seniori. Hani, pamatujete si to? Přijela ke mně, zavolala mi, přijela ke mně do kanceláře úřednice z městského úřadu v Prachaticích. A přivezla plný autobus seniorů, no ono jich nebyl autobus. A prostě, když jsem to viděla, tak a tohle dělá pořád. Teď mi posílala o víkendu fotky a říkám, co tam blbnete v Prachaticích zase. Co myslíte, měli den sportu v parku? Tam babky, dětkové, malí děti, no tak jo, jako kdybych já, mě se vždycky ptají, běháte ještě? Já říkám, no kolem koberce s malou vnučkou, tak. No prostě úžasná inspirace. Jako je paní, já jsem říkal, jak byste to řekla krásně, jo. Jo, krásně, všichni tady jsou inspirativní. Všichni. Ona je v Prachaticích. Vy jste v Londýně a v Praze. Tak proto tahle cena. Tak dáme pár úplných prachatických slov. Děkuju. Děkuju. I stručnost může být inspirativní. Protože se vlastně sloubí ze skromnosti. Další ceny budou předávat Božena Jirků, Alexandra Aštermanová, takže děkujeme paní Kučerové, Monika Kopřivová z Babičkářství a pan Josef Vaněk z agentury Dobrý den. No. Marie Kousalíková bude další předávající, dobře, jasně. Jak řeknete, paní řídící? Dobrý den. Tak a před námi je předání čestných uznání, tentokrát klubům v kategorii nejlepší klub. Já zase přečtu jména všech klubů a poprosím jejich zástupce, aby přišli a abychom si to trochu už zjednodušili, tak v tom pořadí, v jakém je budu číst, se postavte z vašeho pohledu zleva, z pohledu pódia zprava. Prostě tamhle odsaď, jo? Dík. Takže seniorské sdružení Tančíme v kruhu. Máme tu Tančíme v kruhu? Máme? Tak prosím zástupce tohoto seniorského sdružení, aby přišel sem na pódium. Sdružení funguje více než 10 let. Tančili v něm desítky seniorů. Tak to je první, kdo dostane čestné uznání. Druhým je Rada seniorů Jeseník. Jenom deptá, že nikdo nejde. Teda deptá to ne. Drásá, tak jste to říkala, že jo? Drásá. Nebo znervózní, že? Někdo jde? Aha. Dobrý den. Jeseník. Ale Tančíme v kruhu, to není. Tak se postavte tak, jako byste byla eventuálně pořadí druhá, jo? Nejde Tančíme v kruhu? Vy jste taky Jeseník. Je tu někdo s Tančíme v kruhu? No tak pojďte někdo.
Co? Na balkoně. Dobře, tak pojďte pomalu, počkáme. Ale jenom chvíli. Tak, pilotní klub prvního stíhacího leteckého pluku z Volenského. Pilotní klub. Máme? A nevím, jestli to jsou letušky, to tady nepíšou. A jestli to spíš budou piloti, ne? Pilotní klub je tady, dobrý den. Takhle, pokud přijde, tančíme v kruhu, tak vy budete třetí. Tak. Je, hele, stará garda kuchařů a cukrářů České republiky. No jo. Tančíme v kruhu a stará garda cukrářů a kuchařů České republiky. Srdečně blahopřejeme. Dál. Senior klub pod rodinným centrem volného času Městec Králové. Máme Městec Králové? Máme? Máme ho i tady? Máme. A přijde? Přijde. Výborně. Taneční soubor z Nojemské Grácie. To jsem tady fakt zvědavej. Edo, pojďte si to zkusit, tady vám svítí takový jedno bodový světlo do očí. Dobrý den, jedna ze Znojemských Grácí. Vedoucí, dobrý den, paní vedoucí. Aktivní seniori Bruntálu. Další klub, aktivní seniori Bruntálu. Máme? Ne, vy jste fotograf? Aktivní seniori Bruntálu. Já vím, že je to kus cesty, ale dobře. Klub pohádkových čtecích babiček a dědečků. Klub pohádkových čtecích babiček a dědečků. Čtěte. Dobrý den. Dobrý den. Jenom pro předávající, tady máme pak čtecí babičky, jo? Jinak už bychom měli být srovnaní podle toho seznamu. Klub seniorů Praha 15. Máme? Klub seniorů Praha 15, poprvé. Máme, máme, dobrý den. Pojďte tady vedle čtecích těch babiček. Klub PX Loukov. Klub PX Loukov. Máme, výborně. Komunitní centrum Právě teď. Máme. Senior klub Metrostav. Senior klub Metrostav, přichází. Z vašeho pohledu z levé strany. Klub českých turistů, odbor TK Štětí. Ne? Metrostav? Dík. Turisté? Vy jste za Právě teď. To jsem čet? To jste tady dobře. TK Štětí, vidím, rozumím. Přátelé, to, vy se smějete, tohle by neumoderoval ani Jaromír Soukup, jo? Co vy zase po mně chcete? Jo, že budete hodit, že stojím blbě, no já to vím. Dneska už si s moderátorem a dělá každý, co chce. Právě teď už tady bylo, Metrostav tady byl, čeští turisté. Klub seniorů Rožnov pod Radoštěm, přátelé. Klub seniorů Rožnov pod Radoštěm. Taková důstojná chvilka to mohla být. Hele, to je všechno.
tak se nám to logisticky povedlo, přátelé. Nejsou tady jenom kolegové z Bruntálu, tuším, ale jinak všichni ocenění a všichni držitelé čestných uznání, ano. Takhle vypadají zástupci oceněných klubů z celé republiky. Děkujeme, užijte si ceny, i vám patří k té ceně 5 000 korun, abych vás trochu motivoval, kdybyste se chtěli zdržet v Praze do večera. Na díl to asi není. A před námi jsou vyhlášení 3., 2. a 1. místa v této kategorii. 3. místo s finanční odměnou 20 000 korun, tak na tomto místě se usazuje spolek Lipen z Litoměřic. Prosím zástupce spolku Lipen Litoměřice. A než dojde, tak řeknu, že tento spolek působí při knihovně Karla Hynka Máchy. Senioři jsou zde nejen k vidění na nejrůznějších akcích, ale taky společně píšou a tvoří v rámci klubu tvůrčího psaní. Pojďte k nám, dobrý den. Diplom, taška z míčky a já bych se babičkářství zeptal, co to v tom je? V tašce babičkářství je hra, jak to tenkrát bylo, je to hra pro radost a pro takovou vzpomínku na věci, jaké byly, a zase naučím mladé, jak to tenkrát bylo. Babičky a dědečkové mohou vyprávět a děti mohou poslouchat a také vyprávět a celá rodina si může zahrát hru. Velmi užitečné, děkujeme. A co dává agentura Dobrý den? My kromě knížek dáváme i 20 vstupů do Muzea rekordů a kuriozit pro senzační seniory a chtěl bych jenom říct, děkujeme moc, že jste senzační a že i když jste seniori, tak jste čiperní. Děkujeme moc. Děkujeme. Druhé místo. Senior klub ZVVZ Milevsko. Prosím zástupce z tohoto klubu ZVVZ Milevsko, který už 17 let patří mezi významné organizace v Milevsku, nejen svým členům, kterých je přes 400, dobrý den, ale i dalším seniorům ve městě nabízí celoročně nepřeberné množství kulturních, společenských a sportovních akcí. Diplom za druhé místo, bez fotky vás nepustíme. Paráda, blahopřejeme. ZVVZ Milevsko. A já bych teď poprosil Terezu Lesařovou z Prague City Tourism, aby přišla předat cenu pro nejlepší klub. Dobrý den. Když jdete tak náhodou kolem, co to předáte? Předám jim vouchery na vycházky s naším průvodcem. Jsou tak čiperní, tak aby měli jde prošoupat taky podrážky. Jasně, takže kolem obuvy. Po Praze předpokládám. Jasně. První místo s finanční odměnou 40 000 korun plus zdárky od jednotlivých předávajících obsazuje senzační seniori z komunitního centra Prádelna a z komunitního centra Louka. Tedy dvě komunitní centra, která jsou navzájem spojená, a já poprosím jejich zástupce, aby přišli, nebo přišel, nebo přišla. Jsem na pohodu. Jsou to vzájemně provázaná pražská komunitní centra. Co? Louka.
Louka a prádelna. Seniori se tam vzdělávají, pohybují, propojují s mladou generací. Novinkou v prádelně je třeba orientální tanec pro ženy. Takže si tam jdete vyprat a mezi tím si zatancujete. V Louce zase proběhl na popud samotných seniorek ucelený kurz floristiky. Děkuji předávajícím, paní předsedkyně poroty, počkejte si na fotku. Teď si dáme takovou 15-minutovou pauzu a potom uvidíte divadelní představení v hlavní roli se Simonou Stašovou. Já bych vám chtěl poděkovat za to, co děláte. Chtěl bych vám poděkovat za účast tady na předávání těchto cen. Poblahopřát těm, kdo je získali, a uchlácholi ty, kteří si odnesou jenom možná dobrý pocit z toho dneška. Chci taky poděkovat sponzorům. A na této akci opravdu upřímně, není to jenom taková ta moderátorská povinnost. Poděkování sponzorům, jimiž jsou generální partner nadační fond AVAS, magistrát hlavního města Prahy, partnery jsou Městská divadla Pražská a agentura Harlekin, firmy Dr. Max, Philip Morris, Springs, Expo Bank, Weil, Babičkářství, KPMG, Vinařství Lahofer, Verichova Vila, Národní muzeum, knihy Dobrovský, agentura Dobrý den, Vojenský historický ústav. Mediálním partnerem je Česká televize, Deník, časopis Vitání senior a Revue 50+. Po představení zveme všechny na sklenku vína ve vestibulu v prvním patře. Na sklenku vína tam přijde i Simona Stašová. Milí přátelé, dobře se bavte, za 15 minut začne divadelní představení. Těším se někdy příště a shledanou.